Zdravím si, já jsem Gastrus a vítám vás tu u hry Vietcong Rising Sun, takže hnedka si asi zarážíte, proč zase na této mod nahrávám. No, protože jsem si tak asi tak před třeba dnama připomněl právě, jak jsem to nahrával, jinak se na to dostal chuť si to zahrát a ty videa, jak jste se mohli všimnout vlastně, tak kdo mě sledoval dříve, tak vlastně ani jsem ho nedohrál koupit celý, protože jsem tenkrát ještě neznal ani, že jo, ten VC starter, takže proto. Navíc ty videa staly celkem zaprat, jo, protože jsem prostě trval mi dlouho, než jsem se prostě vymáčku, než jsem něco řekl, takhle, a dost kecání o tomhle. Takže prostě vám ty videa smažu a budete mít tady nový a udělám to všechno celý. Já jsem se rozhodoval, jestli to teda udělám po misích, anebo prostě udělám celý rysník sám do jednoho videa, ale ne, radši udělám po misích, protože určitě by to tak půl hodinu dalo. A já se s tím nechci pojezdit renderovat, jo. Dobrý, takže Rising Sun teda ještě pro ty, co nevědí, tak je to neoficiální, můžeme říct data disk, ale spíš mod od německého klanu, který se jmenuje VCK, jako VC klan asi prostě, že jo, máte tam tady to dole ukázaný, a máte to vlastně jakoby v barvách, že jo, německé, vlajky, jakoby, no prostě těch barev. No a o co teda jde, Rising Sun je teda z roku 2005, zapomněl jsem říct si, a je to takové, jakoby, můžeme říct, příběh je jakoby začátek toho, jak se všechno stalo, kdy jsme ztratili Marva a vlastně pak, když ho osvobodíme. Je to vlastně tady ty čtyři mise takový souhrn právě tohle z té jedničky, ale je to samozřejmě předělaný, jo, že nějaký mise byste ani nepoznali, to jsou třeba oni a takhle. Takže pak víte, že budete mít asi ty ruky budou v angličtině, ale dubbing normálně v češtině. A musíte mít tu novou verzi, jo, tu 1.60, jak je z té kolekce klasiky, jo, to Vietcong za tady, na ty původní verzi vám to nebude fungovat, jo, jen tak zmiňu na začátek. Dost teda kecání a jdeme na to. Tak, a víte, že ty nemáte ani na lehkou, musíte to hrát prostě na normální, že jo, a takhle na těžko a na Vietnam, takže si dáme na normál asi, protože tak to je i celkem samo o sobě jako je těžší mod. A tady víte, že on to teďka jsem měl načítání, že jo, takhle. A uvidíme teda, jak se nám to všechno vydaří, no, snad dobře a postupně si budeme ukazovat a říkat třeba, co to jsou za ty, že jo, za mise a takhle, budeme si ukázat i nějaký nový. Jsou tady tyhle nový zvuky, možná i grafika se ho trošku změnila, ale asi ne. A vlastně ten rok 2005 byl pro Vietcong velmi významný, jo. Už jen to, že vyšla vlastně data disk Geo Resistance a taky Vietcong 2, ale hlavně se v těch rokách celkem aktivně dělali pro jedničku mody hlavně, víte? Ale to je dobrý, ten takový hra. Tak, takže tady máte ukázečku, mohli byste asi pravděpodobně už vědět, o co se jedná, jednak už jste asi určitě o Rising Sunu slyšeli, jednak jste viděli moje staré videa. Ale teď už vás by vás to mohl trknout, co to bude asi za misi, že jo? No a kdo by teda nevěděl, tak je to operace Prachovka, no samozřejmě. Je prostě přidělané, víte, že tam voda učí noči, i ty skaly, to je trochu takový blbý, jak jsou hranatý, vidíte? Taky trochu divný, no ale to nevadí, no ale jako vypadá to taky pěkně, no. A to je celkem dost těch úprav, no tady ty mise. Tak. Ano, je to si letíme my, no, výborně. Víte, že na začátku tady máme hold M1, M2, bohužel, nemůžete si zvolit, no, ale tak to nevadí, to sem stane, no, víte, že tady mají vlajku VC klanů, že jo, to je jich. Německého, no, víte, že takový je ten tunílek, ten tady vůbec vlastně nebyl skála, že jo, tam prostě byl mají volný průchod a celkově tady ta barva těch skal takhle vypadá úplně jinak, že jo. Teď se to přes bude kousat, nevím proč. Prostě ne, díky tomu frapsu zase, no, vždycky prostě, když to hrajou normálně bez frapsu, tak to běží plynule, což vlastně je u všech her takhle. Takže předem se omlouvám, tady bylo přece nějaký sekání, jo. No, tak. A hnedka teda budeme do akce, no. Každopádně ten mod, jako co se týče mě, já ho mám rád. Jako čtyři mise, dobrý, no, upravený, pěkně si s ním pohráli. Myslím, že tady snad ani nějaký chyby nebyly, jakože by nějak vážný, že prostě takový typický pro Vietcong, že třeba se oni zaseknou nikde, že jo, a takhle, tak prostě typický, no. No teď mi hra běží na 40 FPS, jak výborně, ale mu to za klesne, už to úplně vidím. Dobře, takže asi už bych se mohl zavolat, co už jsou. Jo, no, tu už jde taky dobrý, už můžete, tak pojďte. Takže víte, teďka tady takhle, no, ten tunílek, že tady prostě je jinačí, no. No, jakože tady vůbec nebyl, že jo. V tom originálním. No, víte, že to je v angličtině, no. A titulky by teda dubbing měl být v češtině. Díky HD2. Snad to zvládneme. Držte hlavy dole, my vás budeme krejt. No a víte, je to v češtině, no. Víte, že ty zvuky netka, jak slyšíte Thompsona, tak ten má úplně jiný zvuk a takhle. Prostě zvuky budou pozměněný, no. Kde je depo? No je tady. Aha, nestihnul jsem si to, já jsem si to chtěl poslechnout. Víte, to vždycky bavil poslechovat tady ty jejich ty. Tak jdeme přes ten most.
Sledujte mě a hněte sebou. Ty jejich komentáře prostě. Jej, tamhle. Tak. Dobrý, tak, výborně, hnedka první mrtvej. Zavoláme si je. Tak tady vlastně vidíte, že to je taková přehrada, jakoby, jo. Ale mají tady přes takový ten rozbitý starý most, ale tady to je taková přehrada prostě, no. Taky to je pěkně dodělaný, no, pěkný prostě. Tak, honem, deforte. Ty blbče, kam furt běháš, to taky jsem to nesnášel. Tak. Překročte řeku a zaútočte na jejich pozice. A dva vám poskytne malebnou podporu. Příjem. Šestko, tady had jedna, potvrzuju. Pojďte si pro mě. Zůstat v kontaktu. Překročit řeku a zaútočit na pozici nepřítele. Konec. No, že jste slyšeli. Takže jdeme. Odumci. Jdeme to teda překročit, jdeme na ně zaútočit. Tak, jo, tamhle do toho bunkru samozřejmě půjdeme, že jo, to asi každý větkongář už zná, že jo. Tak, dobrý, že ho ještě nezabil. Vím se, že jsem ho už dodělal, ale až teď, jo. Tak, já teďka zkusím přepadnout ze spodu, by mohlo být dobrý. Myslím, že by to mohlo zafungovat dobře. Tak, no, tým, ať si tam nějak jde. No, tím nemůžu dát útok, ale to je jedno, protože už nikoho neviděl, ale já to asi koukám nepůjde odsaď, no. No, tady to tady taky celkem upravené, ale ono to bude, ono to bude. Jo, dobrý. Ok, překvapím, víte. Tady pokud oni nepřekvapí mě, jo, ježiš, tak, no, to je tady to, jsem se trošku tady to udělal sám, ale překvapeníčko. Ale hudba, dobrý. Joj, tamhle. Dobrý. Ty voho, dobrý, tak, ještě tady někdo, ty voho. Fiti, fiti, ježiš, ne. Ten mě vypne skoro, já už úplně vidím, že mě vypne. Ne, vypnu ho já dřív. Dobrý. Si tady posloucháte v klidu hudbu, jo. Tady se válčí a vy si posloucháte tadyhle ty rokovky. Dneska by se dal říct klasik rock, že jo. A tady, no tak co, kde jste, no, bluzovky snad možná i. Pojďte, no, všichni pojďte sem, hlavně deforte. Deforte. Ty vole, no, vidíte ho. Ty vole, co tam dělá? No. Tak asi to tam holdu tadyhle trochu. Zavoláme si tadyhle až, no. Jsem si to chtěl uložit u té hudby krásné, ale bohužel ne. Stay sharp, man. No. A to je v angličtině, no. Hadci také hlásí kontakt s nepřítelem. Oblast je pěkně horká. Pokračujte ve své misi, příjem. Rozumím, šestko. Had jedna, konec. Máte tady prostě taky zmatkovaný, je to tady prostě takový všechno divný, jo? Je to něco v češtině, dubbingní, něco v angličtině, že jo? Protože Racing sám byl jenom v angličtině, že jo? Vlastně díky tady, že máte to prostě větkonka češtině, tak on to prostě to tady předělá, ale ne úplně všechno, že jo? Ale to je fuk. Tak, je vidět, že se to taky dost změnilo, jako, popravdě, jo? Tady byly ty... No, tady... Tady to prostě bylo taky pozměněný hodně, no. Takhle tady ta cestička jako vypadala stejně, ale tady prostě byly ty vraky, že jo, bylo to tady trochu delší. Tady to protože tady vůbec nebylo, bylo to tady prostě takový jináčí, no, máte více rostlin, no, prostě je to pozměněný, no, co k tomu ještě více dodat, že jo. Tak z toho se na základně poserou. Nadělali jsme se do kalhot kvůli hromadě žabožroudskýho šrotu. Ano. Hotel 6, this is Shrew 1. We have reached checkpoint Bravo, over. Hade 1, tady šestka, nerozuměl jsem, opakuj. Příjem. Tak se nejdi, když mluvím anglicky. Request instructions. Proto jsi mě nerozuměl. Šestka, doháje, zatracený zpravodajci. Potvrzuju ten šrot, Hade 1, příjem. Šestko, tady Hade 1, opakuji. Potřebuju nový instrukce. Stáhnu svý muže pryč. Slyšíme poblíž nepřítele. Příjem. Hade 1, tady šestka. Negativní, žádné stahování nebude. Oblast je příliš horká, musíme zjistit proč. Pokud narazíte na velkou koncentraci jednotek nepřítele, přivolejte si palebnou podporu. Příjem. Šestko, tady had jedna. Potvrzuju. Rozkoumáme oblast. Příjem. Hade jedna, tady hotel 6. Dobře. Udržujte se mnou kontakt. Konec. No, vidíte, takže... Takhle. Takže jdeme do útoku prostě, no.
Teď to byl taky vždycky kamen úrazuje, teď to prostě dělat ten nálep, no, pomocí té mapy. To vždycky jsem to hrál ve svých, já už nevím, jak je to dlouho, asi tak ve svých 6 letech, tak jsem byl úplně prdeli. Tak on tady není moc potřeba používat. Než tady je moc, tady je moc. Lehnout, přebíjej. Tak, umří. Tak, hoši. Rozhodte se do světa. Do světa džunglí a Vietnamců a jdeme do útoku. Tak. Tady to trošku připomíná, že to je tak trochu jako... Jakože versus... z té mapy z Fizz Brava. Myslím, jak se jmenovala French Road, jo? Tak jako tady to taky trochu... Možná jenom krapáneček podobné. Ale... Taky to není úplně stejný, no. Tak, přebít. Skrýt, ale tamhle ještě jeden. A. Krvavá nožička tam furt je, ale nemůžu dostat. Jo, už je mrtvej. Dobrý. Lenin. Ten sviňák to všechno začal. Ano. Dobrý, teď si vezmu trochu na ně něco lepšího. Vemu si tady papašu, protože ta je taky dobrá. Mrtě dobrá, účinná, rychlá, přesná. Prostě všechno. Tak, na to, že ten na normální verzi bych čekal trochu těžší. Ale tak ono se to jakoby pak stíží, jo, trochu. Vlastně celkově je to vlastně jakoby jenom jedna mise, no. Která vlastně začíná tady tím právě, no. Tak, a je kamen úrazu. No, a tady ten tunel. Když on tady vlastně, on tady jakoby to... Proč se to jako kouše v tunelu, nechápu. On je jakoby... Tady má, je tady prostě více místa, no, než v tom původním. Ty jo, fuj. Tak to ne. Než v tom původním, je to bylo vždycky úplně... Úplně na předržku, jo, oni sem vždycky přišli, ten váš tým a musíte se tady strašně prostě vyhejbat a oni tam pak zůstali, že jo, klečeli tam prostě strašný zmatky a tady to je takhle v pohodě, no. Deforte, pojď. Jo, teď si asi říkáte, proč stojím, když můžu jít dál, aby jsme už to ukončili, no a já tam chci dělat všechny rozhovory. Vám chci ukázat. Šestko, tady je hat jedna. Našli jsme nepřátelský zákopy a opevnění. Máme kontakt se skupinou nepřítele. Předpokládáme přítomnost dalších v okolí. Žádám o povolení stáhnout se zpět. Příjem. Negativní. HD1, tady šestka. Negativní odpověď na žádost o ústup. HAD 3 je pod palbou a potřebuje okamžitou podporu. Jděte do oblasti HAD 3 a to hned. Příjem. Rozumím, šestko. Potvrzuju rozkaz přesunout se a podpořit HAD 3. Míříme na jich. K jejich pozici. HAD 1, konec. No výborně, já můžu teďka jít, no. No mají tady u sebe nějaké pro zpravodajce nějaký materiály, ale náboje, výborně, to se šiknou. Protože ty vám bronce nedá, bohužel. To je jenom ty americké zbraně, že jo? Asi deník. Asi deník, no a výborně, tady jsme. Venku, tak, dobrý. Takže tohle by bylo zatím všechno pro tuhle část, já se teda sám zatím loučím a koukneme se na tuhle tu další misiu. No respektive část mise. Takže zatím čus.